smluvové potěšení, protože nám přijde zaspívat muzikant Magnifika, je to komorní sbor lidové školy umění tady v Dolní Bojanicích a doufám, že se budete příjemně bavit. Čeká nás bohatý program, takže vám přeji příjemnou zábavu.
Milí hosté, dámy a pánové, dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítal na jubilejním pátém slováckém humanitárním plese zde v Dolních Boravicích na jménem pořadatelů občanského humanitárního sdružení Pása Hodonín a sdružení milovníků a přátel hudby Diamana Dolní Boravice. Takže dnešní ples tady v Dolních Boravicích je humanitární plesem a výtěžek tohoto plesu bude zdvojnásoben holandskou nadací Divoké vsi, již to tady vysí za námi. A celý ten výtěžek, který bude zdvojnásoben nadací Divoké vsi, bude věnován na výstavu Bezbarvého areálu o Azadoní, které tímto vás všechny vlastně zvu, aby se přišli podívat, na co a jak byly peníze vynaloženy z tohoto plesu, vaše peníze vynaloženy. Takže já bych chtěl ještě touto cestou poděkovat všem, kteří se připravili, kteří přispěli na organizaci tohoto večera. Chtěl bych říct, že byly vydány pohlednice k tomuto plesu, které si můžete zakoupit. A největší dík, čemu vlastně chceme poděkovat Diamonové Dolní Boravice, která nám tady 5 let vytváří opravdu bezvadné podmínky a popřání hodně štěstí, protože nedávný dne oslavy 10. výročí své činnosti a myslím si, že to zasluhuje velký potlesk. Takže děkujeme všem, děkujeme Diamonále, děkujeme obci Dolní Boravice za podporu, děkujeme občanům Dolní Boravice za to, že tady máme takové krásné prostředí. Mějte se hezky, dobře se bavte a prosím vás, dávejte pozor ve foaje, protože se to velice klouže letos. A včera tady byl úraz, kamarádka ze Šumperka zde přišla otřesu mozku a leží v nemocnici. Takže tímto bych chtěl aspoň symbolicky pozdravit. Dávejte si pozor, mějte se hezky s Kozákovou. Já bych ještě chtěla malinkou připomínku. Tombola se bude losovat až ve 12 hodin. Proto bych vás prosila, pokud si budete během toho večera kupovat tombolové lístky, neodebírejte nám tombolu, protože budete si ceny vybírat
děkuji za pozornost. Doufám, že se budete dobře bavit, protože hned po nás nastoupí s cymbálovou muzikou taneční skupina Kalap z Dolních Bojanovic.